It's a snowman. Hey, hello guys, vítám vás u druhýho dílu Let's Play na hru Battlefield 3 a u komentáře je Polar. Tohle je druhý díl a minule jsem tady umřel hned, což mě překvapilo, takže jsem tady zpátky a mě zabili, protože musím zachránit tohle z toho pitomce, takže nosit ho musím, no odnosit a schovat se. A pak až budu moc střílet normálně, konečně si je zachylit. Takže doufám, že neumřu stejně jako minule. Takhle rychle. Já budu stát tady, to je zase nejbezpečnější. Většinou jdu spíš do boje teda, jo, ale... Ten, kdo se na předešlý díl nekoukal, tak o nic nepřišel, to byla jen taková ta spíš příběhová mise. Taková ta, to se hodně kecá, ukazuje se, o čem ta hra je. Tak, to jsem chtěl, aby to bylo už konečně. Pár bych to zabít mělo. Konečně přicházejí další vojáci, naši. Ale to jsou zmetce tohleto. Na ty pozor, když to budete hrát. Dohodil jsem tam, nedohodil, co? Dobrý, je mrtvé, jasný. Jsou mrtvý hluba bez utáčí. A bez nich to neumím. Dobrý, jsme to v pohodě, musíme se regroupnout v garáži. Já už to mám za sebou, že jo, asi. Jo, už jsem to udělal, dobrý, nezabili mě. Já jsem se teď držel v ústraní a je to lepší taktika. Jako pár jsem jich zabil, ale to je právě kemper. I'm a fucking asshole. Yeah. Co bych řekl, no, já jsem si všiml, že ty videa, když je uploadní, tak do hodiny mají takové zhlédnutí, což se mi docela líbilo. Tak jsem teda chtěl udělat hned dneska ještě druhý díl, takže oba díly udělám v jeden den, ale nevím, jo, si ten druhý díl dám v ten samý den jako uploadnout, jo. Tady si to pamatuju. To jsou ty snipeři. Ty vole, zdraví. Vylítnou tady z těch dveří. Co to? Jak to, že jsem umřel? To není možný. Přece jsem nemohl umřít. Ne, to je blbost! Ty vole. Jak jsem mohl umřít? Takový nesmysl. Jak by mě ten sniper z těch zastřelil, když jsem se hýbal, to mi řekněte. Aspoň, že je to uložený tady. Jdu napřed, kreténi, jste pomalý, jak se jdu. Nikdo tam není zatím. Jen pár sniperů. Jo, dál ještě. Mm.
Ty vole, tak. No, tak jsem si toho všiml a teda chtěl jsem udělat další díl, protože jsem si všiml, že to, no ne úplně úspěch, ale doufám, že to bude mít větší úspěch, protože... Zdram. Chtěl rozbít ten počítač, jak mě teď nejde vůbec střílet. Zombovou jsem si to vypomíšil, podle mě. Jo, a ještě jsem chtěl říct, že potřebuji udělat takovou reklamu někomu na channel. A to tomu člověku, který mi poskytl ten Battlefield. Díky němu bych ten Battlefield nemohl hrát. Teda spíš bez něj bych ho nemohl hrát, ale teď koukejte, jo? To je hrozná prče. A zdravé! Tak. No a jeho channel je Tronic, ale má tam zatím jedno video, protože prostě nějak zapomněl točit. No a on bude teď točit ještě na jeden channel. A až to bude točit, tak vám řeknu. A dám vám i odkaz. Takže já mu moc děkuju za to možnost, abych si mohl zahrát a natočit na toto. Tak mu moc děkuju. Tak, to je prostě bombastická hra. Jo a... já se omlouvám, že nemám tu češtinu, ale ona prostě nejde nainstalovat, já nevím proč. Já jsem zkoušel všechno, ale prostě to nejde. Nevím. Prostě to nejde, já se zkusím sehnat ještě jinou češtinu. Třeba to bude fungovat. Víte, jak je zblblen. Kuka se polazí. Ty vole! Proč vstál? Fakt debilní v tomhle tom ta hra je. On občas prostě si dělá, co chce ta postava. Já vím, teď si asi říkáte, ty se vymlouval. Ale já se nevymlouvám, oni si občas ty postavy fakt dělají, co chtějí. Občas třeba mi samovolně střílí. Tak, a teď tě předstihnu, sniper. No, co děláš? Já se nudím, takže. Ty vole, jasně, vykačte mě ven! To jste fakt super, kamarádi. Jo, lehnu rovnou. Fucking shitty, furt nadáváš, jo? Sakra. Zprostej, je máš vodří prdel. Ty ti to nic stejně neudělalo. Drž hubu. Ten kompas je divnej. To upřímně moc nechápu, ale nevadí. Běž! No fucking nesad, je! What the fuck? Dělám nic, nedělám. Oh my god. Nesadám. Crunch! Jo. Já dostanu teď bazuku, myslím. Třeba do toho baráku. To vím, já jsem se koukal na to. Už nevím, či to byl let's play. Ale vím, že to nebyl český let's playář, nebo gameplayář, to vím. No, teď. Ty vole! Vidíte, a on prostě vstává. Clear your back blast. Stand by. 3, 2, 1. Suppressing! A teď se dívejte na tu na ten epický výbuch. Spadne úplně celý arabský nápis hotelu a celý. No, většina toho hotelu je úplně rozpadlá. To bude epický. To je prostě. Misfit 1-3, this is
Už mě nepřekvapíte, co? Tak co? Tam nikdo není. Můžeme jít, Matkoviči? Do koho mám následovat? Jo, move. Takhle. Misfit, 1-3, in position. Looks pretty clear. Misfit. To zní jako... Huh! Zmatek, je to jedna. Our guys are pretty exposed down there. Watch your sectors. I see enemy. Takže jsem zpátky zase takový malej střiží. A já teď naprosto nevím, co mám dělat. Ale se slipkou mi to vždycky docela šlo. A já nevím, kam vůbec mám střílet. Protože... Jo, já už vím, tamhle dolů. Tady jsou mý a tady... Tady jsou ty ostatní. No a já se s vámi za chvilku rozloučím. Hned co tady ještě zabiju, tak jednoho. A kde oni jsou, to mě štve, že nevím. To se mě hrozně líbí. Moving? Jo, oni se hejbou. Ne, ne. Že to vypadá už docela bezpečně. Jo, vypadá to bezpečně. Tak co teď? Koukejte, to je vždycky, když něco rozděluješ. Cože, zase? To si po nás jdou. Ale kde? Tady! Hop, jeden! Hop! Hop! Druhej! Co? Co ne? Mě ho zabil, já jsem ho zabil já, ne? Počkat, zkusím to. Nic. Many, out. Jo. Takže to máme. Takže teď by měl být zase checkpoint. Jo. Je to bezumí. Jo. Come on, musím. Ty vole, ta snipka je luxusní, už si nechám. Tohle se mi hrozně líbí vždycky. Když jsou nějaký skilly a koukám na jejich prostě gameplay, nebo prostě jenom edity jsou dobrý třeba. Tohle prkno vezme, tohle. Tohle prkno. Cool. No, a oni úplně vždycky puch. A vždycky úplně sejmou. A úplně takhle furt dávají killy a to se mi líbí a to já nevím. Jsem říkal, že v tom nejsem skilla, ale na začátku, když jsem měl tu pistol, tak mi to docela šlo. Jsem sledoval, že? Tak musím sledovat. Musím zkouknout, jestli tam nemám nějaký chyby. Hop. Parkour. Parkour. No a tady se projdu a až oni sem dojdou, ty chytráci, tak bude konec. A mezi tím já vám chci ještě něco říct. A to je to, že ten Battlefield teď budu točit, ale natočím další epizodu. Už doufám, teda já uploadnu asi tu druhou dřív než tu třetí, takže tu třetí uploadnu spíš zítra. A až uploadnu tuhle, tak uploadnu tu další. Ale až den potom, nejspíš. Takže až ji uploadnu den potom, tak pak dlouho nebude Battlefield. Budu se zaměřovat i na jiné hry. Protože, že jo, potřebujeme trošku víc her tam. No a to je asi to, co jsem vám chtěl říct. Teď jim počkám, jestli bude nějaká akce a jestli jo, tak ještě budu točit a vypadá to, že nějaká akce bude. Yeah! Jugo! Jsou hrozně pěkný auta, teda pěkný, spíš starý, ale jako pěkný docela jsou. No a teď půjdem do nějakých hodně stodely, jo. Pěkný ksichtí. Já teda nemám všechno na nejvíc, upřímně. Protože to by se prostě pak blbě točilo, jo, to by se možná asi lagovalo.
No a tohle přesně já neumím, takže si beru klasiku. Uní. Tak já s tou sniperkou na blízko neumím. Ty první fucking GSO. 3, 2, 1, BOOM! Hodná. Zde ty kůjky. Už to nebouchlo. Uvím. Ty to bouchne, neumím. Ne, nechám si to. To jsem rychlejší chlapa. Bohužel. Teda bohužel spíš pro tebe, pro mě je to lepší, že? Co tady? No teď byla perfektní akce, takže tímhle s tím to asi zakončím. Takže goodbye guys, uvidíme se u dalších videí.